připravit ke startu. Pozor! V závodě dospělých na trať vyběhlo 72 běžců a běžkyň, běželo se za Notného Horka. První v cíli byl domácí Martin Kleibl v čase 16 minut 44 vteřin, který běžel v kategorii mužů 40 let a více. Druhý doběhl Lukáš Koudelka z atletického klubu Drnovice v čase pouze o 14 vteřin pomalejším. Tentokrát je vás však seznámíme s výsledky po jednotlivých kategoriích. Mezi nejmladšími muži běželi dorostenci a junioři a tuto kategorii vyhrál Jaroslav Říha z atletického klubu Kuřim v čase 19 minut 22 vteřin. Druhý byl Šimon Kafka, také z atletického klubu Kuřim, za čas 27:27. Mezi muži v kategorii, jak už bylo řečeno, vyhrál Lukáš Koudelka z atletického klubu Drnovice v čase 16 minut 58 vteřin. Druhý byl Tomáš Večeřa z atletického klubu Blansko-Dvorská v čase 17 minut 37 vteřin. Třetí byl Jiří Huďka z Brna, který doběhl v čase 18 minut 11 vteřin. Čtvrtý byl Josef Čuma z Milonic v čase 18 minut 32 vteřin. Pátý byl Lukáš Sláma z Brna, který doběhl v čase 19 minut 13 vteřin. Šestý byl Michal Šenkýř z Brna, který doběhl v čase 19 minut 30 vteřin. Sedmý byl Zdeněk Kabrhel z Tišnova v čase 20 minut 10 vteřin. Osmý byl Michail Blaha z BT Velká Bíteš v čase 20 minut 15 vteřin. Devátý Metoděj Polášek z Kuřimi, který doběhl v čase 20 minut 43 vteřin. Desátý byl Michail Nešpor z Brna, který doběhl v čase 20 minut 56 vteřin. Jedenáctý byl Zdeněk Kozák z Tišnova v čase 22 minut 15 vteřin. 12. byl Luděk Borkovec z Dolních Louček v čase 22 minut 55 vteřin. 13. Lána Radim z Kuřimi doběhl v čase 23 minut 15 vteřin. 14. byl David Ondroušek z Blanska v čase 23 minut 27 vteřin. 15. byl Radim Černý ze Zbíšova v čase 23 minut 30 vteřin. A 16. Michal Moravec z Kuřimi v čase 27:09. Mezi muži 40 let a více vyhrál tedy Martin Kleibl z TS Slovan Podlesí, který byl taky absolutním vítězem, v čase 16 minut 44 vteřin. Druhý doběhl celkově čtvrtý Libor Konečný z Kuřimi v čase 18 minut 3 vteřiny. Třetí byl Jan Macura z Horizon Blansko v čase 18 minut 6 vteřin. Čtvrtý Petr Dlouhý z TS Nové Město na Moravě 18 minut 38 vteřin. Pátý Ctirad Fandrla ze Silůvek v čase 19 minut 7 vteřin. Šestý Petr Daniel ze startu Brno v čase 19 minut 8 vteřin. Sedmý byl Jaroslav Kropáček z Brna 19 minut 45 vteřin. Osmý Dalimil Fandrla z Brna v čase 20 minut 5 vteřin. Devátý byl Petr Jančařík z AAC Brno v čase 20 minut 24 vteřin, 10. Aleš Sýkora z TS Slovan Podlesí 20 minut 44 vteřin, 11. Petr Škop z Kuřimi v čase 20 minut 49 vteřin, 12. Petr Hojač ze startu Brno v čase 20 minut 12 vteřin, 13. Radek Brázda z Tatranu Kohoutovice v čase 21 minut 38 vteřin, 14. Jaroslav Kundrác z atletického klubu Tišnov v čase 22 minut 21 vteřin. 15. Pavel Hověžák z AC Moravská Slávia v čase 25 minut 8 vteřin. 16. Jaromír Jícha z Atraban Moravia JTK v čase 27 minut 34 vteřin. Mezi muži 50 let a více vyhrál Jiří Noška z Dinosport Ivančice v čase rovných 20 minut. Druhý byl Luboš Prudek z Kuřimi v čase 20 minut 40 vteřin.
Třetí byl Radek Kavka ze Žďáru nad Sázavou v čase 22 minut 16 vteřin. Čtvrtý Jiří Sláma z Automedia z 22 minut 19 vteřin. Pátý Josef Kunz z Orel Výškov v čase 23 minut 38 vteřin. Šestý Milan Daněk z Horizon Blansko v čase 26 minut 16 vteřin. Mezi muži 60 let a více vyhrál Jan Fiedler z AC Moravská Slavia v čase 20 minut 33 vteřin. Druhý byl Oldřich Šperka z Jedovnice v čase 21 minut 48 vteřin. Třetí byl Bořivoj Chromý z Tišnova v čase 22 minut 59 vteřin. Čtvrtý Vladimír Volavý z www.fitonline.cz 23 minut 56 vteřin. Pátý Lubomír Liška z Kuřimi v čase 24 minut 5 vteřin. Šestý Jiří Boháč z Běhej Brno v čase 24 minut 9 vteřin. Sedmý Aleš Tráník z Blanska v čase 25 minut 23 vteřin. Osmý Miloš Prýba z Konec Tišnov 26 minut 3 vteřiny. A devátý nestárnoucí Stanislav Juránek z Uni Brno, Orel Židenice v čase 23 minut 3 vteřiny. V jeho případě se mu divíme, že nesedí radši v kanceláři a nezakládá kopíráky jako náměstek hejtmana Jihomoravského kraje. Mezi muži 70 let a více vyhrál Jan Haberland ze Sokola Brno v čase 25 minut 44 vteřin. Druhý byl František Kovařík z Břeclavi v čase 26 minut 59 vteřin, třetí Václav Meixner z Orla Čebín v čase 32 minut 4 vteřiny. V kategorii žen, respektive dorostenek a juniorek, běželi jen dvě. Vyhrála Daniela Kropáčková z Brna v čase 22 minut 41 vteřin. Druhá doběhla Monika Kuncová z Orel Výškov v čase 31 minut 42 vteřin. V kategorii žen do 34 let vyhrála Lucie Nedomová z Lisic v čase 20 minut 11 vteřin. Druhá byla Nina Bartoňková z Brna, která doběhla v čase 21 minut 34 vteřin. Třetí byla Renata Glírová z SDH Doubravník v čase 22 minut 37 vteřin. Čtvrtá byla Alexandra Tomíšková z Kuřimi v čase 25 minut 56 vteřin. Pátá byla Ivana Proxová z Kuřimi v čase 26 minut 2 desetiny. Šestá byla Lenka Sodomková z atletického klubu Tišnov v čase 27 minut 27 vteřin. On je za mnou, to je můj kamarád. Honza, 94 roku. V kategorii 35 let a více vyhrála Magda Janková z Brna v čase 20 minut 57 vteřin. Druhá doběhla Barbora Slámová z Brna, která měla čas 24 minut 25 vteřin. Třetí byla Michaela Foralová z Brna, která doběhla v čase 24 minut 44 vteřin. Čtvrtá byla Kateřina Smetanová z atletického klubu Tišnov v čase 24 minut 52 vteřin. Pátá byla Martina Polášková z Blanska v čase 27 minut 17 vteřin. V kategorii žen 45 let a více vyhrála Ivana Ondroušková z Blanska v čase 22 minut 35 vteřin. Druhá doběhla Ivana Jíchová z atletického klubu Tišnov v čase 24 minut 27 vteřin. Třetí byla Ivana Volavá z www.fitonline.cz v čase 24 minut 31 vteřin. Čtvrtá byla Romana Machotová z Kuřimich v čase 25 minut 41 vteřin. Pátá Jindřiška Vrzalová z atletického klubu Tišnov v čase 28 minut 3 vteřiny. Šestá Simona Nečasová z Kuřimi doběhla v čase 28 minut 17 vteřin. V kategorii 55 let a více běžela pouze jedna závodnice, a takže to tedy vyhrála Hana Kašová Barnek Sport Brno v čase 26 minut 11 vteřin. Dobrý.
No, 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 no.